Čau lidi, vítám vás u dalšího videa ze hry Shakes and Fidget. Tentokrát je to ze světu 4, ale nepůjdeme do extrémních podzemek, ale půjdeme do démonského portálu, kde dáme bestii, která je třetí. Tak uvidíme, jestli ji dáme, takže už mi se dost. Včera jich bylo 2%. A to jsem zkoušel natáčet, a byly 2%, to jsem se tak nasral neuvěřitelně. To prostě nešlo. Jak na to koukám, tak kritiku je dost. No, tu už padne. Tam musí už padnout. Za tady žádné epiky nepadají. Byste si nemysleli, že mi nepadají epiky. Je ještě Halloween, Event, teda Halloween, ještě Halloween. A ještě můžete dostat Halloweenský epic. Jo, tak jsme ji dali a teď je tu tenhle sráč, který bude bez tak na obratnost. A tady máme invalida furt. Máme tady docela dobrý vylepšení. 1, 2, 3, 4, 5, 6 epiků a na sobě máme 2, takže to jde. Dostali jsme, když dáme v démonském portálu osobním to jednoho, tak dostaneme plus procentu výdrže. A